Jakube, nejdříve k tomu golovému momentu vypadalo to, že jste se tam snažil o nějaký ten záchranářský faul. Proč k tomu nedošlo? Vy jste na poslední chvíli změnil své rozhodnutí, nebo jste Fortalného nedosáhl? Hlavně tomu predchádzala ta moja chyba, keďže jsem to Božovi zle prihral. Myslím, že by se mi to nemalo stávať. Tam to celé začalo a potom prebehlo mi hlavou, že ho prostě podkopnem zo zadu, ale hovoril jsem si, že budem vyzerať jak blbec a asi jsem to mal spravit. Možno k tomu gólu by tým pádom nedošlo, ale bohužel ztratili jsme 2 body a dneska asi to musím zobrať na seba, keďže najprv zlá prihrávka, potom zrejme aj zlé rozhodnutie, lebo mal jsem zaťahnuť toho hráča za dres alebo podkopnúť zo zadu asi. Zpětně, udělal byste to znovu? Čo myslíte? Ten taktický faul? Asi ano, keby že se to stane znovu, tak tentokrát by som ho urobil. No. Vy jste dostal důvěru v základní sestavě dnes. Co bylo z vašeho pohledu tady v Teplicích nejsložitější? Zřejmě ten terén, ale to jsme věděli. Věděli jsme, že ten terén bude náročný, ale na to se vyhovárat nemůžeme, keďže to bylo pro obě dvě mužstva rovnaké a je to škoda, protože už v druhém polčase to bylo fakt rozbité, ťažko se na tom hralo, nedalo se na tom až tak kombinovat, aj keď jsme se o to snažili, ale potom to už skôr byla taká nakopávaná. Bohužel, že prostě ty ihriska některé nejsou, a teda většina těch ihrisk nie je v takom stave, jakom by mohly být, aj keď zřejmě ty kluby za to nemůžu, jsme v takom ročnom období, jakom jsme, ta liga se hrá se často, takže bohužel ty terény jsou také, jaké jsou a bylo to pro obě dvě mužstva rovnaké. Děkuju. Za málo.